O víkendu, konkrétně v neděli, se rozjíždí mistrovství České republiky v motokrosu. Potom se přesune do dalších měst. Teď začíná v jižních Čechách, konkrétně v Kramolíně u Nepomuku. Kde bude dál, to nám prozradí naši dnešní hosté Jonáš Nedvěd, Martin Michek a Richard Cironi. Pánové, vítejte. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak kluci, teď začínáte novou sezonu, ale jaká byla ta loňská sezona? Máme tady úřadujícího mistra, pak z třetího místa juniora, tak jaký to bylo? Povídejte, kdo z vás? Tak začni mistře. Tak já musím říct, jelikož jsem byl mistr republiky a letos obahu, takže pro mě loňská sezona byla perfektní. Doufám, že i letos navážu v těch kolejích, kde jsem loni skončil, takže z mojeho pohledu úplně super a uvidíme v Kramolíně, no, jak navážu. Jonáši, co u tebe? Jonáši. No, tak já jsem loni skončil vlastně celkově třetí v juniorském šampionátu a měl jsem nějaký zranění, závodil jsem první dva závody se zlomenou rukou, takže to nebylo úplně podle mých představ. Nicméně teďka v dospělém mistráku se budu snažit prostě zjezdit co nejlepší výsledky a dostat se jak na pódium. Jaké prostředí je třeba pro vás úplně nejlepší? Kde se vám nejlíp jezdilo, kde byly nejlepší podmínky? Tak mně se určitě hodně dobře jezdí v horním újezdě. Mám rád tu trať. A tam budete letos? Tam se letos jede taky. Hmm. Takže si jezdí úplně na stejných místech jako loni? Převážně jo. Pojďme si představit Mezinárodní mistrovství České republiky v motokrosu. Je mezinárodní. Je mezinárodní. Tak něco o něm. Je mezinárodní, to znamená, že nám jezdí jezdci ze zahraničí. Pámu za ně na jednu stranu. Uvedující Martin má v týmu vlastně francouzský kolegy hodně. Aha. Máme tam Maďary, máme Němce a tak dále. Je to šestidílný seriál. Proč jenom šest závodů a kde se pojedou? Proč jenom šest? Ta sezóna je hrozně krátká, pak se zjistíte. Aha. Protože se jezdí mistrovství světa, mistrovství Evropy. V Německu je silný. Se postupuje až do finále, kde se utkají jenom dva jezdci a dá se říct, když se dvakrát vyhraje, tak se vyhrává. Hmm. Pojďme pozvat na neděli 3. května, to je ten Kramolín. To je Kramolín u Nepomuku. Co se vlastně uvidí, kromě těch závodů, tak nějak celý ten den, pojďme to. Co uvidíte, tak uvidí se ráno nějaký volný tréninky, takový kluci se zahřívají, seznamují se s tratí, když jsou nějaký změny, pak se jedou kvalifikační tréninky. To je o tom, že kapacita tratě nebo kapacita startovního žebříku je 40 jezdců, a když jich přijede víc, tak kdo nezajede ten správný rychlej čas, tak má smůlu. No ale jsou tam pěkné skoky, teď se koukám na to video, to je divočina. A následuje pak odpolední blok. Teď vidíme ty další místa. Takže ten odpolední blok pak už jsou ty finálové jízdy a kromě toho, že nám jedou nejsilnější MX jedničky, kde jezdí Martin, MX dvojky, kde jezdí Jonáš, tak máme pak ještě veteránskou kategorii letos celou. A úplná novinka v seriálu mistrovství, nebo oni jsme teda jeli dva závody jenom tak na zkoušku, ale celý seriál letos s náma odjedou holky. My jsme tady chtěli mít jednu holku, bohužel se nám zranila ta vyvolená. A další, která je jezdila v supermoto, tak nebyla k motokrosu toho moc neřekla. Ale těch holek je dneska nějakých 25, takže to nemusíte bát, že tam budou stát jenom ty dvě, o kterých jsem mluvil. Mezinárodnost, protože ty jsi úřadující mistr,
Co ty cizinci, jak tam míchají kartama? Kdo tam třeba jezdí? Kdo je takovým nejtěžším soupeřem? Tak já si myslím, že míchají hodně. Jak Richard řekl, můj týmový kolega, Francouz, když je, tak ten mi taky pořádně zamíchává karty, takže tam jsou velký boje a myslím si, že pro diváky, pro českého diváka, který tam přijde, je to perfektní, jelikož je tam český jezdec a mezi nimi jsou cizinci a docela musím říct, že lidi chodí na ten motocross a parádně fandě, jo. Třeba se jede v lokní mistrovství světa a to je neskutečná atmosféra a myslím, že na prvním závodě v Kramulíně bude taky, tam chodí hrozně moc lidí a Pacov, kde máme opravdu vysokou návštěvnost, takže to je super takhle mezi těma lidma závodí, kteří dodávají tu energii a je dobře, že tady jsou a i ty cizí. A trénujete spolu takhle? Netrénujeme spolu. Ne. On jak je z Francie, takže my se moc jakoby takhle nepotkáváme, protože já mám ještě, dá se říct, závody mimo Českou republiku, jasně, kde minulý týden jsme byli na mistrovství Evropy v Šenkvicích, kde jsem vyhrál. A to se podíváme třeba v dalším vstupu, teď musíme trošičku pokračovat. Držíme palce v neděli 3. května a další termíny vám řekneme později. Teď jsou tady Maroon 5 a Sugar. Tak tuto neděli začíná oficiálně česká motokrosová sezóna, ale u nás ve Snídani s Novou ji odstartujeme už dnes. Dámy a pánové, přijíždí úřadující mezinárodní mistr České republiky Martin Michek! Nádhera. No a není tady sám, má tady taky kolegu Jonáše Nedvěda a taky je tady Richard Gironi, což je organizátor. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Krásné antré. Jak se jelo? Dobrý to bylo. Bylo to krátký prej. Jaké je počasí? Perfektně, venku je krásně, akorát veranda nám trošku klouže, ale je to dobrý jinak. Tak, my tě nebudeme zpovídat, protože máš helmu. A pojďme na to mistrovství, mezinárodní mistrovství České republiky. Začíná tuto neděli, tak pojďme se ho trošku představit, kolik těch závodů bude a kde všude budou. Tak závodů máme 6 těch jednotlivců, pak máme ještě družstva, to je trošku jako extra závod. Začínáme v Kramolíně, jak jsme řekli, tuhle neděli, pokračujeme v Pacově, pak tam máme jako dvojzávod v Jiníně. To už je červenec. To už je červenec, to jsme se dostali o pár měsíců dál a to je závod, kdy Jonáš jezdíval juniory, takže tam jedou jak junioři, tak seniori, proto je to dvojzávod takový. Pokračujeme a teď se v Petrovicích, ty jsou až nahoře nad Ostravou, ano. To je Polsko skoro, jak já vždycky říkám. A dál je Horní Újezd, to je takový střed republiky zase trošku, to je Litomyšl a končíme v Ranov u Brna, tak to jsme to už je září. To už je konec a to už uvidíme, jestli Martin obhájí mistrovský titul nebo ne, no, to už bude rozhodující. A ty pojedeš všechny závody, vždycky jezdí všechny závody pokud nebo ne? Pokud chtějí být mistrem, tak musí jezdit všechno. Mm-hmm. Jo, a jak jednou vynechat? Má smůlu. Pánové, jste připravení? Jak vypadá taková příprava? Byla zima, a tak důležité závody. Sice zima byla, ale pro nás to vůbec v žádném případě neskončilo, protože začínáme zimní přípravu takovou suchou, tomu říkáme. A kde trávíme čas v posilovně, plavání, kolo, rotopedy a takhle. Takže tomu dáváme tomu všechno, aby jsme byli na ten první závod do toho Kramolína pořádně připravení a nikomu jsme nedarovali ani kousek na té trati. No. To je dobře, tak to má vypadat. Jonáši, slyšela jsem, že ty máš za sebou juniorku a teď půjdeš do těch dospěláků. Ty se na to asi taky musíš připravovat jinak, protože tam už to bude přece jenom náročnější. Velký krok. Tak určitě je to tak. děkujeme, to bylo hezké. Ne, příprava, myslím si, že probíhá úplně stejně jako u Martina třeba. Celou zimní přípravu jsem vlastně strávil jak fyzickou přípravou, tak tréninkem v Itálii. A trénujete sami, nebo tam máte nějakého parťáka, který vám pomáhá, trenéra, no, který vám radí? Převážně trénujeme jakoby ve dvojicích nebo ve více lidech, prostě aby to mělo to jakoby parametry toho závodu. Kdo všechno vlastně pojede? Už víme, že pojedou junioři, pojedou na mé dospěláci, taky veteráni a také ženy. Tak jak to vlastně bude na těch závodech celkově rozloženo? Bude to náročné, protože 4 třídy nadspat do jednoho dne při těch množství volných tréninků, kvalifikací, finálových jízd je prostě namačkáno. Nicméně nebudeme jezdit s lampičkama za plekpambu jako enduro, stihneme to ještě ve dne, včetně všech vyhlášení a všeho ostatního. A mluvil si o holkách, tak to bude novinka letos a já se na to hodně těším. Holek je 25-30, počítáme, že jich přijede. Tu výkonnost samozřejmě nemají tak jako třeba Martin, jako velký kluci, ale závody to budou pěkný. To dělá to množství někdy, jako ty hezký závody. Vypadá to krásně, když se na to právě teď koukáme. Je tam i hodně faninek. Jak je to pro vás důležité, ta podpora těch fanoušků? Vnímáte to vůbec?
To se nedá, ne, v té rychlosti. No právě. Tak já musím říct, že když jsou diváci hodně hlasitý, třeba když se jezdí v halách, nebo když je to mistrovství světa, nebo v Pacově v Kramulíně, tak já to vnímám a pro mě to je takový, taková, když to blbě řeknu, droga, která mi jakoby nabuzuje, nabuzuje mě hodně a já jsem zrovna z těch, který, když jsou tam ty lidi u té trati a fandějí mi, tak se snažím pro to udělat maximum, pro ten výsledek a baví mě to a žiju tím. No. Já to úplně vidím, jak ty jedeš na té motorce a takhle máváš tím kalinka. Ahoj, díky! Tohle to je Mezinárodní mistrovství České republiky. Jak je velká ta sezona? To je 6-7 závodů v České republice, ale vy asi tu sezonu máte trošku komplikovanější a další kluci, tak nám ji trošku představte. Tak určitě máme tady těch pro mě prioritních 6-7 závodů, které jsou u nás. U nás, ano. A potom máme taky další závody, jako je mistrovství Evropy a různý podniky, jako je ADAC a tohlesto, kde zrovna minulý týden jsem byl na podniku mistrovství Evropy, kde jsem vyhrál, takže... No gratulujem. Jo, děkuju. A kde to bylo? V Šenkvicích se to jelo. Mm. Takže máme to, máme skoro hodně. Každý týden závod, když to takhle řeknu. Prosím tě, kdyby chtěl někdo začít s tímhle sportem, tak kdy má začít? Dítě už asi od malička, od kolika let? Může se začít od nějakých 6 let. Když k tomu někdo tě... Let, to asi menší 50, motorka trošku. To jsou menší motorky, bez zazení, že jsou to automaty, ale dá se začít už v těch 6 letech. Letos dokonce nově jedeme v těch 50, jak se tomu říká, protože to má obsah 50 kubických centimetrů, tak s tom jedeme i taky Mezinárodní mistrovství republiky, už jsou odjetý vlastně 2 závody, jestli se nemýlím. A taky je to mezinárodní, takže taky tam byli i cizinci. Jonáši, taky máš za sebou něco už tento rok? Minulý týden jsem se taky zúčastnil toho mezinárodního mistrovství Evropy. Bohužel jsem si tam pootočil koleno a mám natažen vazy. A budeš závodit teď? Určitě budu závodit. Takže už jsi v pořádku? No, v pořádku úplně ne, ale jak jsme říkali, tak ty body prostě potřebujeme do toho celkového umístění, no a půjdu do toho. Takže tuto neděli pojďte nás pozvat ještě. Tuto neděli v Kramulíně u Nepomuka, abych byl kompletní. Začínáme finálovýma rozjížďkama v 1 hodinu, tak já doufám, že všichni dorazíte, i vy dva samozřejmě. Teda. Děkujeme za pozvání. I celý štáb, zveme vás všechny. Jasně, já, tam bude lidí, tam už nebude místo. Pánové, držíme pěsti palce, jak chcete a přejeme, jak to všechno vyjde bez zranění. Zlomte vás. To je to nejdůležitější. A teď si dáme kapelu, která nás obšťastní naživo zítra ve čtvrtek, kapela Frekvenci. Máte se na co těšit, hezké vstávání.